Ahoj, já jsem Petr Hudec a vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem si vzal pod palec nejmenší vlajkový telefon, který si dneska můžete koupit. iPhone 12 mini. Pojďme si říct, jaký je a hlavně pro koho je. Vítejte u recenze iPhone 12 mini. Samozřejmě Apple nemusím představovat, iPhone nemusím představovat a tak dnešní recenze bude opravdu relativně hodně rychlá. iPhone 12 mini totiž ctí celou linku 12-kový řady pouze s pár drobnými rozdíly a obrovskou plnohodnotnou recenzi 12-ek máme už za sebou. Tím hlavním je zde logicky velikost. Už dávno jsme si odvykli mít v kapse malé telefony, no a stejně tak, jako jsem byl překvapený nedávno u letošního SEčka, jak je lehoučký. Tady se to překvapení ještě mnohokrát násobí. Pocit držet v ruce miniho je fakt něco nepopsatelného. Je to skoro jak držet v ruce prázdnou a plnou plechovku od Monstra. Ano, až takový je to rozdíl. Stačí si dát miniho do jedné kapsy kalhot, maxe do druhé, no a rázem se to projeví i na vaší chůzi. Ne, to samozřejmě kecám, ale opravdu, pokud jste nežili posledních 5 let někde na stromě v pralese, budete ohromeni, jak moc lehký telefon mini je. Asi o 10 gramů lehčí, než je ultra lehké SEčko. Samozřejmě, pořád se jedná o ten stejný typ konstrukce prémiového kovu a skla s funkčním bezdrátovým nabíjením. Na zadní straně najdete pořád dva stejné foťáky, jako v iPhone 12, jen třeba oproti Maxku jsou výrazně menší a tolik nevystupují z těla. Nakouslé jablíčko je stejně jako u všech verzí tady pěkně symetricky uprostřed zad, no a nevzhledné CE certifikace a podobné blbiny se naštěstí přesunuly tady na boky telefonu, které jsou samozřejmě jako u všech iPhone 12 série rovné. U displeje se jedná o 5,4 palcový velký Super Retina XDR OLED displej s certifikací HDR10 a maximálním jasem 1200 nitů. Samozřejmě, jestli vám ty parametry nic neříkají, nevadí. Každopádně je to dost na to, abyste viděli všechno na sluníčku přesně tak, jak potřebujete. Samozřejmě, menší displej může být pro mnoho lidí limitujícím faktorem, ale konec konců malá velikost je přesně ten důvod, proč si iPhone 12 mini kupujete. 5,4 palce je pořád ale větší než 4,7 palce u iPhone SE a jestli úplně neřešíte peníze a chcete telefon s malými rozměry a váháte, jestli SEčko nebo 12 mini, rozhodně bych šáhnul po 12 mini, prostě protože se podívejte, jak moc se mi, nebo jak krásně se mi vejde do ruky, třeba oproti 12 Pro Max. U hardwareu je v celé 12-kové sérii to prostě jedna a ta stejná písnička. Procesor A14 Bionic z vlastní dílny je neskutečně rychlý, no a daleko úspornější než jeho předchůdce v 11-kové sérii. Díky tomu si vlastně Apple mohl letos dovolit až takovou miniaturizaci. Je to něco, jako kdybyste chtěli vyrobit malé autíčko, no ale limitoval vás příliš náročný motor na spotřebu, což byla jediná překážka, proč tak malý autíčko nevyrobit. Teď konečně nastal čas, Apple vyrobil opravdu malý telefon, nasadil úsporný motor a k tomu samozřejmě i menší nádrž v podobě hod menší baterie. Rázem tak je z 12 mini dokonalé řešení pro lidi, kteří chtějí mít rychlý a výkonný telefon, no ale nejsou v zajetí telefonu, že by na něm museli hrát od rána do večera Fortnite nebo natáčet celovečerní film. iPhone 12 mini vám zkrátka vydrží jen jeden den nabitý, přesně jako iPhone SE. Hodně záleží ale na tom, co budete na telefonu dělat. Jediné, kde má totiž 12 mini větší, zhruba dvojnásobnou spotřebu než SEčko, jsou hry. Ve všem dalším, jako procházení internetu, streamování videí, klasické prostě normální používání, 12 mini úspornější a vydrží zhruba o nějakých 15% déle nabitý než iPhone SE. Mně osobně vydrželo mini klasický jeden den používání průměrné zátěže. Jsem tam telefon, pár zpráv na WhatsAppu, pár fotek a bylo to.
Každopádně ale, kdybych stál třeba ve frontě na testování covidu, no a měl telefon 2 hodiny v ruce, hrál si s ním a tak dále, pak s ním pokračoval celý den v obvyklé činnosti, asi bych to do večera nedal. Pak samozřejmě přichází v úvahu rychlé drátové dobíjení, anebo to bezdrátové. Na to prakticky můžete zvolit jakoukoliv podložku se standardem Qi, to je takovýto QI, nebo tolik propíraný MagSafe. Jen počítejte s tím, že maximální dobíjecí výkon přes MagSafe je 12 W, zatímco přes Qi jen 10. Za mě tedy rozhodně nestojí za to vyhazovat peníze navíc za originální MagSafe, který stejně není tak komfortní, protože pořád přece potřebujete 2 ruce, abyste potom magnet z telefonu odlepili. Daleko lepší investice než MagSafe je tak investice do ochrany telefonu v podobě skla 4Smart Endurance, sponzora našeho dnešního videa. Ultratenké sklo ze speciálního materiálu, který odolává jak nárazům, tak poškrábání. Navíc s přibaleným aplikátorem je jeho nalepení tak jednoduché, že to zvládne i vaše babička. Má k dispozici je na všechny letošní i loňské iPhony. Link na nákup najdete samozřejmě dole v popisku videa. iPhone 12 mini má 2 foťáky. Hlavní a Shiro. Cílová skupina tohoto telefonu asi nejsou lidé chtějící ty nejlepší fotky, ale vy je dostanete i tak. Hlavní foťák je totiž ten stejný, který zase dostanete i ve větších 12 nebo 12 Pro. Ano, Pro Max ten má samozřejmě ještě lepší, ale to teď stranou. Výsledné fotky z hlavního foťáku jsou pěkné, vlastně stejně pěkné jako na loňských 11. A tady by asi spousta lidí, včetně mě, řekla, že meziroční posun není žádný a prostě u toho hlavního foťáku je to tak. Přesto na mini upgradeujete z jiného důvodu a proto je potřeba se na mini dívat tak trošičku jinak. Prostě tak, že dostanete velmi dobré fotky s pěkným dynamickým rozsahem, krásně ostré, krásný bokeh a prostě tak to má být. Občas se sice až moc agresivně zapojí HDR3 a fotka vypadá až přeostřená, ale to bude stejně zase něco, co se bude ještě trošičku vyvíjet a prostě pak to dorazí v podobě dalších aktualizací. Shiro je zase stejné jako ve 12 a oproti 11 je zase velký a vlastně prakticky jediný posun hlavně aktivací nočního režimu. Jinak je Shiro plně porovnatelné prakticky s jakoukoliv konkurencí a výrazněji překonává pouze Samsung v S20 Series a Huawei samozřejmě logicky taky ve svých vlajkách. Tam je to prostě oparník vpředu. U videa máte možnost natáčet ve 4K30 s novým formátem Dolby Vision nebo 4K60 bez Dolby. Ovšem, zase předpokládám, že technikálie vás u mini tak moc nezajímají, protože si ji vybíráte hlavně kvůli rozměrům. Pokud přesto ano, naprosto detailně je všechno rozebráno u recenze iPhone 12 Pro, takže se mrkněte klidně na ní, jenom prostě klapky na oči, když tam říkám něco o zoomovém foťáku, protože ten tady logicky není. Celkově musím říct, že se mi iPhone 12 mini používal neskutečně skvěle a byla radost zas po dlouhé době mít v ruce prostě malinkatý telefon. Sice bych to neměl říkat, ale iPhone 12 mini je po dlouhé době i telefon, kde jste schopni odepisovat na SMSky jednou rukou, když druhou jste prostě třeba zaměstnaní jinou činností. Asi se teď ptáte, jestli bych mohl takový telefon používat jako daily driver. Asi bez pochyby mohl, ale já úplně nejsem asi tak cílovou skupinou. Na moji potřebu, kdy denně procházím YouTube, Instagram, občas edituju fotky, připoju se třeba na rychlé opravy terminálem do práce, je logicky velký displej potřeba. No a za mě je fajn, že existuje samozřejmě verze Pro Max. Přesto je ale mini naprosto skvělý telefon. Jestli jste někdo, kdo chce mít v kapse telefon, o kterém neví, kdo nestráví denně spoustu hodin na telefonu, ale pokud už jej vytáhne, tak chce mít jistotu, že se na svůj telefon prostě může spolehnout. Mini totiž doručí parádní výkon, krásné fotky a po dlouhé době máte pocit, že je to produkt, který vám slouží tak, že vlastně o něm ani nevíte.
Konec konců, jestli jste holka, co jdete na diskotéku, jen třeba v uplých džínách, nemusíte řešit, že vám telefon kouká z kapsy, nebo vám třeba dělá bouly na kapse, a nebo třeba jako jeden můj kamarád, který trénuje celé dny tenis. Pro něj je malý telefon kapse trenek doslova nutnost, protože mu prostě při běhání po kurtu neplandá celá kapsa sem a tam. Je tedy hodně na vás, jak moc malý telefon potřebujete, a já se nezdráhám těm, kteří odpověděli na tuhle otázku ano, prostě mini doporučit. Schválně mi napište, jak to máte vy. Díky moc za sledování a jestli se vám video líbilo, tak už stejně víte, co máte dělat. Mějte se krásně a čau zas u dalšího videa.